Čau bajkeři, vítejte u dnešního videa. Dneska jsem tady na rodné hroudě v Jablunce, kde s bráchou jsme obnovili starý trail. Takže mrkněte se, kde jsem zhruba před 10 lety jezdil, kde jsem začínal. Dneska krásný den, vidíte za náma krásné modro, sluníčko svítí, teplota tak ideál, možná jsme se až moc navlíkli. Nakonec ježdění jsme trošku na Gvina, jsem roztrhl řetěz blbec, ale bráchou jsme si pěkně zajezdili. Takže dejte odběr, jestli ještě nemáte, like pod tohle video a do komentu mi hoďte, kde vy nejčastěji jezdíte a kde jste třeba trénovali nebo vyrůstali. Tak jo, zase se uvidíme u dalšího videa. Čus lidi!